Tome, vracel ses do Česka hlavně kvůli tomu, aby tvoje manželka mohla v klidu porodit, tak už to nastalo, tak jaké jsou tvoje první pocity? Jaké to je chodit na tréninky a na zápasy jako otec? Je to něco nádherného. Já vlastně jsem byl v porodnici celou dobu s manželkou a jako neuvěřitelný zážitek. Vlastně dneska jsem byl porodní na tréninku, takže uvidím, jak to bude vypadat, ale strašně krásně se cítím. Byl jsi hodně nervózní? Byl celou dobu. Kdy vlastně začaly kontrakce u manželky, tak od té doby jsem byl hodně nervózní, protože to je moje první dítě a člověk moc neví, takže jsem byl. No. Fanoušci už spekulovali, teďka vlastně v ten samý den se narodil i Matias Nosek, takže roste nám nová lajna, Zohorna mladší, Nosek mladší. Tak to uvidíme za 18-20 let, ale bylo by to super. Jsi třeba s Tomášem ještě nějak v kontaktu? Občas si napíšeme, ale už tolik nejsme. Když v letě se potkáme, tak rádi se vidíme, pokecáme, ale úplně si nepíšeme jakoby ho každý den. Určitě jsi četl spoustu vzkazů pěkných od fanoušků, ale i od ostatních lidí k tomu narození synka. Chtěl bys poděkovat? Máš jedinečnou možnost. Hodně přání přišlo. Chtěl bych všem fanouškům, všem kamarádům, rodině poděkovat. A děkuju.